Dvořákova. Příští zastávka Hotelový dům. Zastávka Velkomoravská. Velkomoravská. Příští zastávka u tepárny. Thank you.
U tepárny. Příští zastávka Vejdovského. Příští zastávka hlavní nádraží.
Hlavní nádraží. Příští zastávka Fibichova. Fibichova. Příští zastávka, autobusové nádraží, podchod. Autobusové nádraží, podchod. Příští zastávka, ČSAD. ČSAD. Příští zastávka pekárny.
Příští zastávka u mlýna. U mlýna. Příští zastávka Holice.